V Mixer Show pro vás teď máme výbornou soutěž na velkou akci 30. září Praha, výstaviště Holešovice, a to bude druhý ročník Vodafone You Festu. Bude to pecka, protože tam bude pro každého něco, takže tam budeme mít samozřejmě vystupující special hosty, třeba že jo, Ego, Special Show, Rytmus, Poli Garant, Monika Bagárová, Sebastian Slza, Jakub Děkan, Pavel Calta a mnoho dalších. Plus, to není všechno, tam budou další zajímavé věci v programu. No hele, bude tam modní přehlídka, takový velký molo, takže tam budou chodit hezký holky například. Pak tam bude taky jídlo, fresh food, takže jasný. Za skvělou cenu si tam nadlábnete. Bude gaming. Teď jsem to chtěl říct, holka. No, a další takovýhle věci. A s tím souvisí naše otázka, protože my tady pro vás pro dva máme po dvou vstupech. Takže pokud byste chtěli vyrazit vstupek gratis 30. září, tak nám odpovíte na otázku, jakou hru, nebo spíš jaký dvě hry, můžete exkluzivně, premiérově tady u nás poprvé si zahrát na Vodafone You Festu. Já jenom trošku napovím, že to jsou taky trošku sportovní hry a asi ty nejvíc oblíbený. No jasně. Nás, no. Takže určitě pište webový formulář Očka, to je jasný, teda jaký dvě hry, a čekáme na dva z vás nejrychlejší, kteří správně odpoví. Tak dáme SMSku, muziku na přání, protože pořád tady je The Mixer Show, kde hrajeme právě sondy. A budeme hrát pro našeho hosta, který za chvilku zase dorazí, je to zpěvačka Tonya Graves, a budeme pro ní hrát jejího hosta, kterého uvidíte v pořadu Drive, že jo? V neděli v 10 hodin. Tak a Vladimíra 518, tady to je. Vodafone You Fest se nezadržitelně blíží 30. září a my jsme se ptali na to, jaké vlastně dvě hry si exkluzivně můžete tam poprvé na tom festu zahrát. A už jsme to tady říkali několikrát, je to NHL 2018 a FIFA 2018. Tak a výherci, kteří správně odpověděli? Lukáš Hošna a Karolína Střídma. Hele, užij si to 30. září, teďka Praha, výstaviště Holešovice, bude tam spoustu youtuberů, známých osobností, uvidíme se tam.